Přátelé, ahoj, tady je Vesmír. Já vás všichni vítám u dnešního videa, které je hlavně pro ty, kteří používají tyhle evropské kartuše se závitem 7.16 do různých topidel, plynových vařičů, já nevím všeho možného, různých hořáků a podobně. A dneska si ukážeme to, že za tuhle kartuši, nebo spíše za náplň v téhle kartuši nezaplatíte takových těch obvyklých 165 až 200 korun, jak se všude možně na internetu ceny pohybujou, ale za náplň téhle kartuše zaplatíte jenom 27 korun. To znamená, že tohle je reálná úspora podle toho, jak nakoupíte láhev. Samozřejmě je to o tom, že zaplatíte minus 75 až 85%. To znamená, to nejsou žádné keci, když máte v hypermarketech akce slevy. Prostě my vám opravdu ukážeme, jak se dostat na cenu 27 korun, možná i 24 korun za 450 gramů plynu v téhle kartuši. V dnešním videu se dozvíme, jakým způsobem připojíte svůj kartušový vařič, topidlo, nevím, co všechno doma máte, jak je prostě bezpečně připojíte na 2, 5 a 10 kilovou láhev. Nebudeme se snažit prostě nic splnit, nebudeme se snažit dostat do kartuše nějaký plyn, protože tahle kartuše je prostě jednorázová, plní se průmyslově, nenaplníte to. Ano, pokud ano, jste borci, ale neuděláte to bezpečně. My si dneska ukážeme 4 bezpečné způsoby, jak připojit vaše zařízení na plynové láhve. Já bych možná doporučil si vzít do ruky poznámkový bloček, protože těch informací bude docela hodně, ale myslím si, že všichni z vás je úplně hravě pochopí, že s tím nebude nějaký zásadní problém. A my se vždycky snažíme vzít a veškeré ty věci, různé odkazy na produkty dát vždy dolů pod video, takže si myslím, že vám nic neuteče a možná už po prvních minutách přesně poznáte, co potřebujete, co si koupit, aby všechno fungovalo, jak má. Na konci videa vám ještě navíc dáme 5 zajímavých tipů, na které jsme přišli v průběhu natáčení. Jsou to takové vychytávky, které můžou zpříjemnit život těm, kteří používají tahle topidla, všechny tyhle zařízení. A budete možná překvapení, co všechno se s tím dá udělat, jaké se vám otevřou nové dimenze a tak dále. Ale opravdu hlavní věc je to, abyste ušetřili peníze. Já jsem si na start zvolil proto, abych vám všechno ukázal, jak to funguje, vlastně jako hlavního figuranta. Mám tady oblíbené topidlo Olymp od Mevy. Používají rybáři, prostě používají chataři, je to úplně jedno. Ale teď si ukážeme, jak to funguje standardně, když si připojíte topidlo na tuhle 450 gramovou evropskou kartuši. Takže tady, jak jsme viděli, je všechno úplně v pohodě, prostě našroubujete kartuši a fungujete. Problém je v tom, že provoz na téhle kartuše je fakticky drahý. Díval jsem se na netu, cenovky se pohybují od nějakých 128 korun po 315, pak jsem viděl nějaký extrém za 400. Za 400. To radši fakt budu v tom svetru, jako nic proti. Tyhle ty kartuše prostě hold jsou jednorázovky, nedají se plnit. Viděl jsem samozřejmě nějaká videa nebo nějaké návody, když to někdo se snaží prostě dělat, ale je to docela nebezpečné a nemyslím si, že je to právě ta cesta, kterou bychom se chtěli dát. Většina z vás, nebo ti, co si kupují prostě nové zařízení plynové, tak neví, jaká je spotřeba. Prostě koupí si kartuši, tu namontujou, za chvilinku je to pryč. Takže pojďme si to říct. Pokud máte třeba topidlo, já tuším, že tahle Meva má spotřebu kolem 2 kW, tak
se dostanete na výdrž kartuše při plném výkonu, při nějakém prostě topném plném výkonu na tuším 3 hodiny. To znamená, za 3 hodinky je tady v téhle kartuši prázdno. Pokud budete vařit, tak třeba ten vařič, a není to, že bych ho nějak dehonestoval, to vůbec ne, vařič je super, má vysoký výkon, ale o to má samozřejmě vyšší spotřebu. Ten vařič udělá až 5 kW výkonu, což je fakticky hodně. Jo? Ale spotřeba tomu taky samozřejmě odpovídá a dostanete se při plném výkonu, který ne vždycky využijete, ale kdybyste jeli naplno, tak prostě za 1,5 hodiny máte tuhle kartuši pryč. Jo? Když se vezmete, že taková rozumná cena je kolem 165 korun, takže nebereme ani jeden z těch extrémů, tak za 1,5 hodiny provozu vyhodíte 165 korun. A je to prostě jenom z toho důvodu, že kartuše není plnitelná, je to jednorázovka a zároveň s tím plynem, který prostě jde pryč do tohohle vařiče, nebo do tohohle topidla, nebo kamkoliv prostě jinam, vyhazujete i ten obal. A pokud máte samozřejmě rádi ekologii, tak tohleto fakt není cesta. Dívejte se, já nechci být hnidopich, ale já fakt nejsem Němec, nemám na výplatu 120 litrů, ani nejsem náš hlavní fialový energošmejt. Nemám prostě 300 litrů měsíčně na to, abych si dovolil tyhle věci kupovat každý den. Spolu zastavíme hrozivé zadlužování České republiky, a to bez zvyšování daní. Můžete si spolehnout. Takže kouzlo je v tom, že my se dneska naučíme bezpečnou formou připojit tahleta všechna zařízení, nebo spíše uděláme si to tady na tomhle tom, jako příklad. Naučíme se bezpečně tohle topidlo od Mevy připojit na 2, 5 a 10 kg láhev. Já vím, že někteří z vás nemáte úplně rádi počítání, nemáte rádi matematiku a tak dál, ale je třeba si spočítat, jestli se nám celé tohle kolem prostě vyplatí. Když si koupíte tuhle kartuši za tu střední cenu 165 korun, tak v ní máte 450 gramů plynu za 165 korun. A teď bacha. Když skočíte na první benzínku nebo do nějakých stavebnin a koupíte si plyn, koupíte si tuhle 2 kg láhev, ve které je 2000 gramů plynu, tak za ní zaplatíte v dnešní době, teď máme začátek roku 2023, tak tahle flaška vás vyjde na 120-130 korun. To znamená, že 450 gramů plynu v téhle láhvi vás vyjde na nějakých 27 korun. Ne 165 korun, ale 27 korun. Když to vezmu ještě úplně jinak a ten plyn koupíte ještě ve větším množství, to znamená v téhle 10 kg láhvi, tak dostanete 10 000 gramů plynu a v tom případě těch vašich 450 gramů vychází na nějakých 23 kaček. A to je fakticky brutální úspora. Takže pokud jste počítali správně, když použijete tuhle kartuši a nepoužijete plyn z plynové láhve, tak na každé kartuši proděláte 138 kaček. A 138 korun si myslím, že je docela dost peněz i na dnešní dobu. To jsou 2 až 3 pivka, záleží kam chodíte, možná 2 kávy s nějakou dívkou. Já neříkám, že tyhle kartuše jsou špatné. Určitě jsou super v tom, že jsou jednorázově plněné do čistých obalů, to znamená, že plyn, který je uvnitř, je čistý. Jo? Nestane se vám to, že vám zaneřádí hořák a tak dál. Pak musíte čistit trysky a takto. Ale pokud máte možnost fungovat někde stacionárně, tak určitě je dobré použít tyhle plynové láhve někde v kempu, u stanu, na rybách. Jo? Je tam fakticky ta úspora, je to 80% minus. Tyhle jsou super, někam na trek. Jo? Nebudete s sebou tahat v baťohu tyhle velké láhve, ale do toho kempu je to určitě super. Takže já si myslím, že všechny věci, které jsme potřebovali vidět na začátek, kolem peněz, kolem nákladu máme za sebou. A teď si ukážeme 4 způsoby, jak připojit tohle topidlo od Mevy, Meva Olymp a případně další, které máte doma, které si koupíte na tyhle plynové láhve. To je prostě klasika. 2kilovka, 10. To, co tady natáčíme my, tak není žádný oficiální návod výrobce, ale myslím si, že je to prostě bezpečná forma, jak to udělat tak, aby vám to fungovalo, abyste si neublížili. Takže pojďme na to. Máme tady první způsob, který je ze všech nejjednodušší, to znamená, že použijeme úplně hotovou, jednoduchou stavebnici. Je to taky nejdražší způsob. Je to set přímo od Weberu, který Weber používá pro svoje kartušové grily řady Q100 nebo novější řada Q1000.
A jednoduše prostě našroubujete tady ten setík, jednu stranu místo kartuše na vaše zařízení, druhou stranu našroubujete na plynovou láhev, na 5 nebo 10. A když budete potřebovat použít na 2, tak jednoduše si koupíte otlačný ventil, který vám udělá ten samý závit, který je na 10. Našroubujete celou tu redukci, funguje to. Když potřebujete, aby to šlo do boku, dáte prostě ten ventil s bočním výstupem a fungujete taky. Pojďme se na to podívat trošku podrobněji. V podstatě u každého návodu, který budeme dělat, bude následovat takové podrobnější vysvětlení i s typovými čísly a tak dále. Tak, koukněme se na to. Takže první způsob byl úplně v pohodě, myslím si, že tahle to připojit zvládne úplně každý a není potřeba co řešit. Máte peníze, kupte si tohle. Tak, druhý způsob je spíš trošku pro hračičky, protože budete muset trošku montovat. A už to je taky o tom, že budete mít více spojů, více komponent, ale všechno vás to vyjde na docela málo financí. Jo? Takže pojďme se podívat, co tady máme. Celé kouzlo je v tom, že potřebujete redukci, kterou našroubujete na topidlo, pak budete pokračovat čtvrtinkovým nátrubkem. Tady bacha na jednu věc, pokud budete šroubovat ten nátrubek na redukci, je tam kuželovitý doses bez těsnění, to znamená, že budete to muset došroubovat tak, aby vám to těsnilo. A jedině, jak zjistíte, jestli vám to skutečně těsní, tak je tahle zkouška mýdlovou vodou. To znamená, vezmete si tekuté mýdlo, středíte s vodou, vezmete si ten postřikovač na kytičky, utáhnete spoj a pokud budete mít natlakovaný plynem, tak jednoduše zjistíte, jestli tam je nějaký únik nebo ne. Potom pokračujete dál, samozřejmě na plynovou hadici, k tomu potřebujete nějaké hadicové spony, třetinkový nátrubek a další důležitá věc je regulátor, jo, který musí mít nějakou hodnotu a tím v podstatě zredukujete ten tlak na ten potřebný, který je v kartuši. To je celé kouzlo těch setů. To znamená, vy se potřebujete dostat z těch láhví na tlak, který je v těchto kartuších. Potom už je to šumafouk, pak jdete prostě hadicí a potřebujete se zase na konci u topidla dostat tím správným nátrubkem nebo s tou správnou přechodkou do toho topidla. Ale důležitý je ten tlak. Než se na ten set podíváme podrobněji, tak jsme se rozhodli, že ho přímo sestavíme a dáme vám ho na web. Bude se jmenovat ZEU 1.5.
Přímo pod tím číslem ho najdete u nás na webu, můžete se ho i koupit. Jsou tam všechny komponenty prostě vyskládané v jednom balíčku, takže je to bez problému. Pojďme se tady podívat na to, jak to funguje v reálu, pojďme si to spojit, popsat a zkusit spustit topidlo. Já jsem strašně rád, že i druhý způsob fungoval perfektně, všechno šlape jak má. A teď tady máme třetí způsob, který je pro ty z vás, kteří potřebujete něco navíc. Celé kouzlo je v tom, že vezmeme a vyměníme tady ten regulátor, který má hodnotu na výstupu 1,5 baru, tak ten dáme pryč, všechno ostatní necháme tak, jak je, a místo něj použijeme regulátor s manometrem, kde si potom nastavíme přímo zase ten tlak 1,5 baru. Výhoda je v tom, že tenhle ten regulátor můžete použít, nebo používají třeba instalátoři, používají je pokrývači na velké plynové hořáky. Nemyslím tím vařiče, ale třeba když máte takové ty opalovací hořáky na IPu, různé pájeci, dokonce řezníci na opalování prasat, používají tohle z toho, že si prostě potřebují nastavit tlak, který je vyšší. Tyhle ty hořáky používají tlak kolem 3 barů, takže tenhle ten regulátor 1,5 barový by vám sice hořel by i v pohodě, ale 1,5 baru je pro některé aplikace docela málo. Prostě potřebujete větší fičák. Takže pojďme si to zkusit nastavit, pojďme si to zkusit pospájet s tímhle regulátorem, který má rozsah 0,5 až 4 bary.
Jak jste všichni viděli, tak i třetí způsob s regulátorem, který má manometr, kde si snadno prostě nastavíme ten tlak, tak fungoval taky. A teď tady máme čtvrtý způsob a ti z vás, kteří jsou pozorní, tak si všímají, že tady zmizela ta 10kilová láhev a zůstala nám tady jen 2kilovka. Protože poslední způsob připojení je pouze na 2kilovou láhev. Nedá se připojit v žádném případě na 10, protože tam není regulátor. Jo, je to přímo set, který dělá MEVA. Má v sobě, já už jsem ho teda vybaril, má číslo 4750-54 a už v sobě obsahuje přímo redukci na připojení topidla nebo vařičů a potom přes hadici, která už je zarysovaná s koncovkama, jde na ventil, který potřebujete, který je jiný, než jsme používali předtím, má číslo 2157. Ten našroubujete na 2kilovku, našroubujete tady, uděláte samozřejmě zkoušku těsnosti a všechno bude fungovat. Problém je v tom, že topidlo Olymp má v sobě integrovaný regulátor. To znamená, v podstatě schroustá skoro zřejmě veškerý tlak z té 2kilové láhve. Berme to takhle. V téhle kartuši je tlak kolem toho asi zřejmě 1,5 baru. Kdežto v plynové láhvi, která je masivnější, robustnější, snese větší tlak, bude tlak kolem 4 barů. To znamená, že pokud my se dostaneme z téhle 2kilovky do tohoto topidla a má regulátor, tak tohle topidlo si zreguluje na ten svůj provozní tlak třeba 30 mB. To znamená, tady je to v pohodě. Tady je to v pohodě. Ale pokud budete používat vařič, který je přizpůsobený na kartuši, tak ten počítá s tím, nebo respektive výrobce při konstrukci tohohle hořáku a samozřejmě další výrobci počítají s tím, že tam je nižší tlak z plynové kartuše. Takže ten výkon na počátku, než tlak z téhleté plynové láhve prostě klesne, může být vysoký a může neúměrně zatěžovat hořák, takže to budete muset vyzkoušet. Jo? To znamená, pokud víte, že ve vašem zařízení je regulátor, tak by tohle prostě fungovat mohlo. Pokud je tohle zařízení prostě hloupé, s tím, že tam jde přímý tlak, může ten vysoký tlak z té láhve dělat nepořádek. Takže záleží na tom, jestli půjdete do toho rizika, já si myslím, že nic zásadního vám prostě nehrozí, ale jednoduše prostě ten výkon může být vyšší, než je zdrávo. Na druhou stranu vždycky můžete trošku přiškrtit ne přímo ten tlak, ale ten průtok toho plynu přímo na tom vařiči, takže se nic zásadního stát nemusí. Ale prostě berte v potaz to, že i když to jsou prostě vysokotlaká zařízení, tak v té kartuši ten tlak je prostě nižší a může se při provozu na 2kilovou láhev vyskytnout nějaký problém. Co ale ještě důležitá věc, nikdy se nepokoušejte, nesmí se to prostě dělat, připojovat cokoliv napřímo bez regulátoru na velké plynové láhve. To znamená na 5 a na 10, prostě je to zakázané, v Česku o tom ani neuvažujte. Takže já si myslím, že super.
Je podle mě paráda takhle ušetřit. Pamatujte si taky jednu důležitou věc, že s každou kartuší, kterou spotřebujete na místo plynu z láhve, proděláváte nějakých 138–140 korun. Samozřejmě ceny i komponent se v čase mění se cena plynu a tak dál, takže tyhle ty věci můžou, prostě nemusí platit. Teď máme březen roku 2023, takže takováhle je situace, tak jsme to nějakým způsobem počítali a záleží jenom na vás, jestli se vám to vyplatí nebo ne. Tak, já jsem na začátku ještě slíbil nějaké tipy a mám tady 5 velmi zajímavých tipů, které se vám budou hodně líbit. Takže pojďme na ně. Takže tip číslo 1 bude taková opakovačka. Je to prostě o tom, jakým způsobem se dostat z 2kilové láhve ven. Potřebujete prostě připojit zařízení s regulátorem a 2kilovou láhev. Máme tyhle 3 výstupní ventily. Jeden teda vyrábí, nebo jeden i druhý vyrábí MEVA. První je s bočním výstupem, když potřebujete, vám to z té láhve prostě vychází ven. Má číslo 2156 UVB. Pak tady máme ventil, na který našroubujete regulátor nahoru, to znamená, že bude směřovat ven z láhve, má číslo 2156 UV. A když chcete nějakou alternativu, která třeba může být levnější, tak máme tady celomosazný ventil N1180 euro. Takže to jsou takové základní věci. Dalším a teda druhým typem je použití rychlospojek. My jsme při tomhle natáčení našli tuhle rychlospojku, nebo spíše tuhle sadu rychlospojek od Kadaku. Ona se prodává samostatně jako jedna rychlospojka a jedna čtvrtinková přípojka, anebo v sadě s 2, když máte 2 zařízení, mezi kterými potřebujete přehazovat. A ten způsob připojení je velice jednoduchý. To znamená, že si na zařízení našroubujete ten čtvrtinkový nátrubek a na druhou stranu s regulátorem, samozřejmě zastrčený do hadice, budete mít tenhle nátrubek rychlospojku, takže šup. Tak a je hotovo. Jo, to znamená takhle, těsní to perfektně, odpojíte od zařízení a je konec. Třetí tip, který tady máme, je taková zajímavost, kterou jsme zjistili, když jsme zprovozňovali tohle topidlo. V podstatě jsme se dohádali se servisem MEVy, že to prostě možné není a tak dál, ale nedalo nám to vyzkoušet. A je to věc, která vám ušetří další peníze. Je to ten klasický 30 mB regulátor, který máte většina z vás, kteří používáte nízkotlaké zařízení, vařiče, topidla doma. A celý ten typ se týká pouze tohoto topidla, protože má v sobě regulátor, on sice samozřejmě je na kartuši, ale v sobě má regulátor, který zreguluje na nějaký tlak, který my nevíme, ale asi to bude 30 mB jako obvykle. Tak, celá výhoda je v tom, že regulátory, které jsme používali my v našich videích, tak vycházejí na 400, ten nejlevnější, 700 nebo 800, ten s tím manometrem typ 4498. Ale topidlo Olymp od MEVy funguje i na tuhle 30. Nechtěli jsme tomu věřit, protože jsme si mysleli, že v podstatě ten regulátor na vstupu reguluje z nějakého minimálního tlaku, třeba z půl baru, ale on je prostě schopen tady v tomhle topidle, nevím teda, jak fungují ostatní, ale v tomhle konkrétním topidle je schopný propustit těch 30 mB přímo na tu mřížku. Jo? To znamená, že vy ušetříte další peníze, 3 nebo 4 stovky za regulátor, když prostě použijete tenhle stent. To znamená, potom už vám stačí jenom hadice, spojky, dostat se prostě přes redukci 7.16 na 1.4 přímo do tohoto topidla a za úplně pídi peníze vám to funguje. Já teda si myslím, že když jsme zkoušeli, tak se nám to hoření zdálo takové jako méně agresivní, jako když jsme použili kartuši nebo jsme použili ty silnější regulátory s vyšším tlakem, ale každopádně, kdo chce použít a má doma ten regulátor, stačí mu jenom spojka, nějaké ty propojení k hadici a tak dále a máte úplně nejlevnější řešení, jak si připojit topidlo Olymp od MEVy na plynovou láhev. Tak a máme tady čtvrtý tip, už se blížíme pomaličku do finále.
My jsme celou dobu používali koncovky, právě ty, které se šroubovaly na topidla pod číslem 4753. Ty jsou od Mevy a neměli jsme žádnou alternativu. Jenže ta se objevila. Objevila se ten týden. Přišla s ní firma Napoleon, ona už nějakou dobu má. A jedná se o tyhle koncovky. Mají číslo 66288, používá je ke svým grillům na plynové kartuše. A velká výhoda je to, že samozřejmě ta konstrukce je hodně podobná, ale vy jste schopni na tu koncovku, na tu redukci nasadit ten plastový prstenec a tím pádem mít jakoby větší sílu a nemusíte používat klíč k dotahování. Jo? Takže je to další alternativa. Na webu by měly být taky, ale cena je prostě vyšší. Přátelé, blížíme se do finále. Máme tady poslední 5. tip. A ten je o tom, že jsme zapomněli na nějaká další zařízení, která na sobě mají evropský závit E716. A to jsou plynové hořáky. Jo? To znamená, když se podíváte tady, tak tady je klasická 716 a pokud vezmete a našroubujete na ní tuhle naši redukci od Mevy, případně nějakou další, tak se vám otvírají samozřejmě možnosti připojit přes regulátor na tlakovou láhev. Vždycky oproti kartuši riskujete to, že tam bude nějaký nepořádek, že prostě v plynu budou nějaké nečistoty, ale máte prostě možnost připojit tyhle hořáky na klasickou 2, 5 nebo 10 kg láhev a vždycky doporučuji právě přes tlakový regulátor a samozřejmě také doporučuji zredukovat na ten tlak, který je podobný v kartuši, to znamená 1,5 baru. Tak, tohle je klasický hořák od Rottenbergu, který používají instalatéři na tvrdé pájení. Je otázka, jestli propan-butan z láhve by stačil na výhřevnost, protože většinou tyhle hořáky používají vysoce výhřevné plyny MAP. Propan-butan není tak vysoko výhřevný, ale si myslím, že dá se použít ve spoustě případů měkkého pájení, opalování a tak dále. Pak mám tady další hořák. To je taková ta klasika od Mevy, ten je prostě, jmenuje se Worker. Má takovou nevýhodu, že pokud našroubujete hadici tady ze spodu, tak se vám to bude tak trošku divně držet. Když si vezmu tady ten předchozí hořák, tak tady pokud by prostě byla hadice, tak bude to pořád prostě v pohodě, nějak se s tím poperete a budete s tím normálně fungovat. Takže na hořáky si myslím, že úplně super. A poslední zařízení, které nás napadlo, které se dá připojit samozřejmě, nebo připojuje se na kartuši, tak je ten kartušový vařič pro turisty. Je to verze, která má na sebe hadičku, tady vlastně vidíte, jak se připojuje na kartuši a myslím si, že není problém, prostě pokud tam pustíme zredukovaný plyn na 1,5 baru, to připojit přes redukci na plynovou hadici a tak dále. Určitě se to nebude hodit na ty vařiče, které se šroubují přímo na plynovou láhev, jo, které se tady takhle našroubujete, tak tohle to určitě ne, ale na ty vařiče, které mají prostě nožky, které mají tu hadičku a kde se můžete dostat z boku, tak si myslím, že to prostě fungovat bude. V každém případě je mi jasné, že tyhle vařiče jsou na to, abyste s nimi chodili po horách, v přírodě, sebou tahali ty malé kartuše v baťušku. Určitě sebou nebudete tahat tuhle 2kilovku nebo velkou desítku, to určitě ne. Ale jako náhrada, pokud vám třeba dojde plyn a máte možnost to připojit, tak to fungovat bude. Přátelé, takže já si myslím, že dneska jsme vám řekli už úplně všechno, že snad už nevíme vůbec nic, že toho víte možná více než my. Takže pokud byste nevěděli, kde hledat všechny odkazy, všechny produkty, podívejte se na YouTube nebo nějaký další kanál, je dole pod videem toho spousta, dali jsme tam všechny sety ZEU 1,5, ZEU 0,4 a samozřejmě všechny komponenty, přechodky, odkazy na plynové láhve, odkazy na kartuše, prostě všechno, co nás prostě napadlo, tam máte, ať nemusíte zbytečně hledat. Pokud jste si napsali čísla, tak můžete je najít přímo na našem webu. Pokud jste si nepsali vůbec nic, jenom jste se koukali, tak děkujeme za sledování. Když tak, určitě můžete nám zavolat, poradíme vám. Nepouštějte se sami do nějakých experimentů, pokud nevíte, ale myslíme si, že ten způsob, který jsme vám dneska ukazovali, nebo tyhle způsoby, jsou v pohodě, jsou bezpečné. Hlavně se neskoušejte připojovat na 10 kg láhev napřímo bez regulátoru, to určitě ne. A taky bych asi úplně nechtěl
a kolegové z práce hasiči by asi nechtěli, abyste připojovali nebo zkoušeli byste plnit kartuši to nějakým přepouštěním plynu a tak dále. Jo? Takže vyzkoušejte, já si myslím, že všechno máte. Dneska to video bylo o tom, jak ušetřit a další videa uvidíme. Takže loučím se s váma, mějte se fajn, čau.